Pěkný večer, milí posluchači. Dnes bude naše hodinka přímo nabitá adrenalinem. Nejdříve se podíváme na téma, které právě rezonuje také v České republice. Budeme mluvit o zákrocích policie vůči delikventům. V tomto případě to budou dva čerstvé případy z Itálie. V prvním případě nelegální a navíc HIV pozitivní migrant plival na policisty svoji krev, aby je infikoval. Ve druhém případě musel policista šíleného nelegálního migranta s nožem v ruce postřelit a teď si užívá popotahování. Oba tyto případy budou brzy publikovány v Protiproudu. Odkaz dáme samozřejmě i na Facebook Svobodného rádia. Další zpráva se týká popravy, tedy podříznutí Iráčana před zraky kolem jdoucích v Římě. Dále informace o nelegálních příjezdech do Itálie a několik poznatků s tím souvisejících. Potom následuje informace o pašerácích na sociálních sítích. Dozvíte se překvapivé stanovisko Vatikánu týkající se návrhu zákona o homotransfobii a připomenu vám, co si to tu ti italští sluníčkáři na nás zase vymysleli. No a že 6 italských fotbalistů při zápasu Itálie-Gales v rámci v uvozovkách politické korektnosti nepokleklo? Co myslíte? Budou klečet příští sobotu? Tak doufám, že se vám dnešní program bude líbit a tímto vám přeji pěkný poslech. Okamžiky šílenství zažili v pondělí ráno, tedy 21.6.2021 v přijímacím středisku v Torre Maura na východním okraji Říma. HIV pozitivní migrant z Afriky spustošil ubytovací zařízení a poté se sám zranil a sál si krev, kterou plival na policii s úmyslem infikovat je. Nejdříve rozbil dveře a okna, potom vyrazil na policisty, kteří zasáhli, aby ho uklidnili. Zranil se, aby mohl sát svou vlastní krev a plivat ji směrem k policistům a infikovat je. Šíleným protagonistou, který řádil v přijímacím středisku ulici Via del Usignolo, Torre Maura, byl 21-letý HIV pozitivní migrant z Mali, Traore Somalia. Tento výtržník se již v minulosti dostal na titulní stránky novin, když migranti zapálili nábytek a matrace na protest proti lockdownu a protidrogové akci, která skončila zatčením 5 Severoafričanů. Somália začal řádit kolem 9. hodiny ráno, mlátil holí do dveří a oken a vyhrožoval pracovnici centra. Byla to ona, kdo spustil poplach tím, že zavolala policii. Zuřivost migranta se však při pohledu na policisty zvýšila. Mladý Afričan se ve skutečnosti pokusil zasáhnout policisty hasícím přístrojem a držadlem vytrženým z panikových dveří, přičemž pokračoval v demolici centra. Když pak dorazily posily, další dvě hlídky vyslané novou policejní stanicí Casilino, začal se řezat do rukou, sát ústy krev a plivat ji směrem k agentům, kterým se každopádně podařilo ho znehybnit. Žadatel o azyl se však nevzdal a pokusil se uniknout ze sevření policistů, takže je kopal a odstrkoval, než byl definitivně spoután. Zúčastnění policisté budou všichni podrobeni profilaxi na AIDS a mají zranění, která se budou hojit od 3 do 7 dnů v závislosti na hlášených úrazech. S tím, že budou doufat, že se nenakazili. Migrant skončil ve vězení za násilí, odpor, vyhrožování veřejným činitelům a způsobením škody velkého rozsahu. Do záležitosti zasáhla také radní ligy Laura Corotti, která upozornila, jak se situace uvnitř přijímacího střediska zhoršuje den za dnem. Obyvatelé východního předměstí Říma uvedla,
jsou stále častěji ponecháni osamoceni městskou správou, která během celých 5 let vlády neměla zájem vyhovět žádostem o pomoc. O tomto případě informoval například Il Giornale. Jen o 48 hodin dříve, tentokrát v centru Říma, na stanici Termini, rozséval paniku již známý vícenásobný delinquent Ahmedi Ibrahim, který ohrožoval kolem jdoucí nožem, než zaútočil na policisty, kteří byli nuceni vystřelit z pistole, aby ho mohli odzbrojit. 44-letý muž, zasažený kulkou do nohy, byl poté hospitalizován, ale není v ohrožení života. Co o tomto nelegálním migrantovi víme? Jmenuje se Ahmed Ibrahim a je mu 44 let a měl mnoho precedentů. Zdevastoval kostely v centru Říma, zaměřil se na každý náboženský symbol, pokusil se násilím vstoupit na náměstí svatého Petra a zaútočil dokonce na islámské centrum a zranil imáma, který se tam modlil. Zradikalizoval se a když byl ve vězení, z něhož se rychle dostal, pokusil se ve své cele indoktrinovat ostatní chválením džihádu. Tento velmi nebezpečný muž měl být již dávno vyhoštěn z Itálie, ale stále je tu, aby vyhrožoval Římanům, protože není jisté, jaké národnosti je. Řekl, že je z Ghany, ale konzulární úřady jeho země tvrdí, že ne. Tak, jako tomu bylo i v jiných afrických zemích. A proto ho nelze repatriovat. A tak si zvolil ideální bydliště poblíž stanice Termini, kde Ahmed snadno zapadne uprostřed mnoha dalších, jemu podobných, možná méně nebezpečných, ale často o nic méně znepokojivých, než je on. V italském tisku se to v těchto dnech hemží titulky typu zraní ozbrojeného migranta z Ghany. Policista je nyní vyšetřován. Agent Polfer, tedy železniční policie, je vyšetřován jako podezřelý ze zaviněného překročení zákonného použití zbraní. Syndikát policie COISIP protestuje. Policista si bude muset také sám platit právníky, zatímco migrant bude mít bezplatnou právní pomoc. Střelí ozbrojeného migranta z Ghany, aby ho zastavil. Policista, který střelil 44-letého migranta z Ghany do nohou, který se potuloval po stanici Termini, vyzbrojený nožem a rozséval paniku mezi kolem jdoucími, je vyšetřován pro zaviněné překročení legitimního použití zbraní. Hypotézu o trestné činnosti formulovalo římské státní zastupitelství. Jedná se prý o řádný akt, přičemž náměstkyně prokurátora Nuncia Delia a státní zástupkyně Nadia Plastina umožní pokračovat ve vyšetřování. Soudci dosud získali první zprávu, která obsahovala také snímky pořízené kamerami z okamžiků, kdy je migrant viděn s červenou mikinou ohrožující nožem agenty, kteří se přiblíží k jeho zablokování, a policista, který vytáhl zbraň a namířil ji na toho šílence. Prokurátor rovněž požádal o pořízení dalších záběrů ze scény, včetně těch, které jsou zvětšněny sledovacími kamerami v této oblasti. Podle rekonstrukce římského policejního ředitelství muž z Ghany, který měl již na svém kontě více trestných činů, ozbrojený velkým kuchyňským nožem, vyhrožoval cestujícím, kteří mířili na železniční nádraží či metro. Muž byl vypátrán muži operačního střediska železniční policie
ale navzdory četným výzvám agentů k uklidnění začal útočit náhlými a nekontrolovanými výpady. Policisté se ho snažili zablokovat kvůli bezpečnosti kolem jdoucích, kteří v tu chvíli byli na ulici. Z kvestury v ulici San Vitale poté popsali kontext, ve kterém agent vystřelil takto. Vnímající bezprostřednost nového útoku, byl policista donucen použít zbraň a bezpečně odpálit výstřel a naměřovat jej do dolní končetiny k zastavení nebezpečné akce. Ahmed Ibrahim byl poté okamžitě odzbrojen a ošetřen lékaři, kteří ho odvezli do nemocnice Policlinico Umberto Primo, kde byl zatčen za pokus o vraždu, nelegální nošení zbraní, odpor a ohrožení veřejného činitele. A zde se dostáváme k zásadní věci, na kterou upozorňuje policejní syndikát, a to, že na rozdíl od migranta policista bude muset platit také právní poplatky. Zahájení vyšetřování proti policistovi, který postřelil migranta, který ozbrojený nožem mohl provést masakr poblíž stanice Termini v Římě, je penalizující, uvedl Domenico Pianese, prezident policejního syndikátu COISIP. Pokud by epizoda skončila tragédií, veřejné mínění by dnes ukazovalo prstem na policii za zjevnou neschopnost, dále pokračuje. A co je ještě horší, kdyby byl místo něho zraněn policista, dnes by každý ronil krokodýlí slzy a dovolával se větší ochrany policistů. Potřebujeme právní předpisy, aby stát převzal finanční břemeno obrany muže, který vykonával pouze svou povinnost chránit stát, požaduje Pianese. Policista z měsíčního platu 1500 eur bude muset nést náklady na vlastní obhajobu, technika a právníka. Jedná se o výdaje za 1000 eur, které jsme jako syndikát připraveni nést, zejména proto, že migrant bude mít na svou obranu bezplatnou právní pomoc od státu, samozřejmě z peněz daňových poplatníků. Stejný policejní syndikát zdarma poskytl své právníky i kolegům zapojeným do této aféry. Opět byla zahájena debata o nástrojích, které mají být agentům k dispozici pro řešení takových situací. Počínaje taserem, který vám umožňuje uzemnit nebezpečný subjekt s lehkou ránou elektrickým proudem, aniž by to způsobilo další zranění nebo vážné poškození. Takže zprávy tohoto typu zase můžete najít v Il Giornale nebo například v Il Tempo. Pro doplnění uvedu, jak na tuto situaci reagoval známý italský reportér Nicola Porro. Cituji. V této zemi se vždy dostáváme do paradoxních a groteskních situací, zatímco vícenásobně trestaný imigrant jako nemajetný bude mít nárok na právní náklady řízení plně hrazené státem, to je námi daňovými poplatníky, kteří jsme teoreticky byli potenciálním terčem tohoto zločince. Policista se nakonec bude muset o sebe postarat sám. Doufejme, že tato záležitost bude brzy archivována a že na místo vyšetřování bude agentovi spíše uděleno čestné uznání. A doufejme, že se probudí svědomí nějakého politika a že se rozhodne zasáhnout a osvobodit italské stanice od této nepřijatelné degradace. Zde má reportér na mysli zřejmě ministryni vnitra. Dále se Porro rozhořčil nad způsobem, jakým se o tomto případu psalo v mainstreamovém deníku La Repubblica. Při pohledu na sled snímků, píše deník, v režii Mauricia Molináriho,
se nezdá, že by muž agentům vyhrožoval. Nezdá se to. A co musí tedy člověk udělat, aby agentovi vyhrožoval? Místo toho, aby na něj křičel s nožem v ruce? Mimo jiné, každý, kdo má sebemenší představu o tom, jak funguje ozbrojený střet v ulicích města, ví, že i na vzdálenost až 7 metrů každý, kdo vlastní bílou zbraň a má v úmyslu zaútočit na ty, kteří mají střelnou zbraň, má jistou strategickou výhodu ten, kdo první zasáhne soupeře. Okamžité jednání je zkrátka zásadní. A potom jsme svědky ještě surrealistické intervence vyžadované od vojenského instruktora, který tvrdí, že na místě policisty by nevystřelil. Tím se snaží o to, aby se zhoršilo postavení tohoto policisty, který s největší pravděpodobností bude nakonec osvobozen. Proč naše země není schopna se semknout alespoň na obranu svých uniform, využívaných v posledních měsících ke kontrole, kdo nosí roušku, ale kteří ve skutečnosti musí každý den čelit zločincům nejhoršího druhu? Ptá se Poro. Proč místo toho, abychom na tyto pracovníky házeli bláto, neuděláme pomník těm, kteří pro naše dobro riskují životy za skromný plat. Takže to byl zdroj přímo od reportéra, který se jmenuje Nicola Poro. A já se znovu ptám, takové lidi bychom měli vítat a integrovat? Uvědomme si, jakým situacím musí policie každý den čelit s rizikem vyšetřování, pokud budou reagovat násilím. Když si uvědomím, že ten den a v tu hodinu jsem právě nastoupila do vlaku, zrovna na nádraží Termini, když jsem se synem a ostatními přáteli vracela ze Salviniho manifestace, mám z toho husí kůži. Jak málo stačí k tomu, aby se člověk ocitl ve špatnou chvíli na špatném místě. Kdyby ten vlak odjížděl o něco později, pravděpodobně bychom se synem ocitli tváří tvář tomu kriminálníkovi, protože tam, kde se to stalo, je poblíž výborná kavárna, do které jsme chtěli původně zajít. Ještě zůstaneme v Římě. V Římě ve čtvrti San Giovanni na Piazzale Appio se konala včera krátce po 22. hodině skutečná poprava. Na ulici byl podříznut 41-letý muž irácké národnosti, který byl ponechán na zemi a vykrvácel. Událost se stala poblíž Apple Store. Oběť svého vraha znala. Z prvních pořízených kamerových snímků můžete vidět, jak v klidu hovoří. Náhle vrah začne vyšilovat, vytáhne nůž a 41-letého muže zapíchne a nechá ho zraněného na zemi. V tu chvíli začne vrah odcházet, ale krátce na to se vrátí a zasadí Iráčanovi smrtící ránu do krku. Tato oblast byla velmi přeplněná a vražda se konala prakticky před očima všech. Vrah okamžitě uprchl, možná pomocí metra. Jakmile se to stalo, někteří kolemjdoucí zalarmovali kolemjdoucí auto finanční policie Guardia di Finanza. Na místo okamžitě dorazilo několik policejních jednotek. Mezitím se pořizují snímky z kamer stanic metra a Apple Store. Vyšetřování pokračuje a podrobnosti jsou zatím důvěrné. I o této informaci se dozvíte například v deníku Il Tempo. Včera 22.6.2021 na Parlamentních listech vyšel můj rozhovor pod názvem 34x větší kriminalita migrantů v Itálii. Přituhuje a v ČR nové a zlé zkušenosti. Odkaz na tento rozhovor najdete například také na Facebooku Svobodného rádia. Je tam mnoho informací týkající se například nelegální migrace, invaze na Lampedusu a čísel, se kterými lze argumentačně disponovat. Na otázku nelegální migrace se podíváme i nyní a dám vám aktualizovaná čísla ke dnešnímu ránu a přečtu vám menší úryvek z toho rozhovoru.
Nárůst přistání představuje sociální a bezpečnostní a zdravotní problém. Data z italského ministerstva vnitra ke dni 23.6.2021 vykazují 19 360 připlutí, a to od 1. ledna tohoto roku. Ve stejném období minulý rok připlulo 6184 migrantů a v roce 2019 ve stejném období to byl ministrem vnitra Matteo Salvini, jich bylo 2397. Takže od pátečních dat, která jsou v rozhovoru uvedena, do dnešního rána připlulo dalších 1000 nelegálních migrantů. Nehledě na to, že v Itálii stále ještě nouzový stav, který trvá nepřetržitě od minulého jara, jsou ty počty absolutně alarmující a ukazují na neschopnost ministryně vnitra Lamorgese. Další velice slabý článek je italské ministerstvo zahraničí v čele s ministrem Di Maio, který nezná ani zeměpis, natož geopolitiku. Na příkladu ex-ministra Salviniho vidíme, že je mimo jiné také potřeba chtít, protože zde ta neschopnost hraničí s neřešením, které může být z části úmyslné. Mnoho lidí, kteří tuto situaci sledují, si tu otázku jako minimálně položilo. Dále je zde stále trvající reklama demokratické strany PD, která se svými komplici prosazuje jus soli a jus culturae. A naposled ještě návrh zákona proti homotransfobii, kam hodili prakticky podporu všeho nenormálního. Nezapomeňme na neziskovky, které za podpory italského levicového politického proudu mají jakousi ochranu a jejich biznis s lidským masem stále pokračuje. Libyjská pobřežní hlídka letos vrátila do Libye více než 13 000 lidí, což již překračuje veškerá čísla v roce 2020. Stovky dalších zahynuly na moři. Čím více neziskovkových lodí brázdí moře před libyjskými břehy, tím více pašeráci dotáhnou na moře plavidla, které jsou, jak víme, ve špatném stavu. Tímto chováním neziskovek se zvyšuje i počet úmrtí na moři a tuto souvislost dokazují také data organizace IOM. V lednu bylo na moři 81 úmrtí v době, kdy tam byla přítomnost neziskovek 8 dní. V únoru jich zemřelo 112, přítomnost neziskovek 19 dní. V březnu se utopilo 113 migrantů, neziskovkáři tam křižovali 10 dní. V dubnu došlo během hlídek lodí neziskovek ke 187 úmrtí, když byli přítomni před libyjskými břehy 16 dní. Takže nelegální migrace je ovlivněna mnoha způsoby a já jsem vyjmenovala jen některé z nich. Spíše z hlediska týkajícího se bezprostředně Itálie, potažmo Evropy. No a aby toho nebylo málo, tak ve středu ministryně vnitra Luciana Lamorgese podepsala protokol s oddělením občanských svobod, ve kterém je psáno, že se přiveze 500 migrantů z Libye přes humanitární koridory. Oznámila to, když se účastnila schůzky pořádané italským velvyslanectvím u Svatého stolce, věnované právě tématu řízení migrace. Takže Italové se mohou těšit ještě na další migranty z humanitárních koridorů, jako by těch nelegálních nebylo víc jak dost. Když byl Matteo Salvini ve funkci ministra vnitra, tak ukázal, že když se chce, tak to jde. Za obranu své vlasti si vysloužil soudní procesy. Jak všichni víme, existuje dvojí metr, protože jinak by musela být souzena i ministryně Lamorgese za to, že nechala neziskovkovou loď Geo Barents na moři 5 dní po poslední nakládce. Jsem přesvědčena, že kdyby bylo jen na ní, tak ten přístav Lékařům bez hranic dala
okamžitě. V posledních týdnech se Salvini setkal s několika severoafrickými velvyslanci. Ve čtvrtek se setkal se zástupcem Maroka a znovu předložil návrh na koordinaci zemí severní Afriky v imigrační otázce, který obchází diplomatické pokusy ministerstva vnitra. Salviniho úspěch se snížením příjezdů byl založen právě na jednáních ve státech, odkud migranti přicházejí. Lamorgese si je dobře vědomá díky tajné službě a analýze pobřežní stráže, že v červenci a srpnu se vykládky pravděpodobně ještě zvýší a budou nepřetržité. Výchozí odhady předpokládají letos 65 tisíc příchozích. No a že jsou pašeráci opravdu organizovaní, to se dozvíte v další zprávě. A nyní si povíme zase něco o migraci přes moře. A nebo spíše o tom, jaké jsou novinky, co se týče organizace těchto cest ze stran pašeráků. Pašeráci lidí na Facebooku. Kalendář odjezdů online. Policie zahájila vyšetřování. To je titulek, který lze najít v deníku Il Giornale. Pašeráci lidí se již neschovávají, organizují cesty z Libie do Itálie a inzerují je na sociálních sítích. Pašeráci operují hlavně na sociálních sítích. Existuje skupina, kterou vytvořil jistý Abden Ahmed na Facebooku, na které dokonce i obchodníky s lidmi nechávají své číslo a žádají ty, kteří chtějí odejít, aby je kontaktovali. Mezi mnoha, kteří zveřejňují příspěvky, je Ibrahim Khalid, který zveřejňuje informace i o těch, kteří přistáli v Itálii s poslední lodí. Existují lidé, kteří žádají o informace typu, cituji, můj bratr byl na člunu, který minulou neděli odjel. Máš nějaké zprávy? A jsou tam i ti, kteří ho doporučují kontaktovat kvůli plavbě, která se uskuteční příští středu. Vynikající 12-metrová loď, vynikající motor, 40 lidí na palubě, odjezd ze Zuary. Mohamed Allah zaručuje, že si mohou vzít s sebou mobilní telefony a informovat pak rodiče po příjezdu. Jedna žena zase objasňuje, že její příbuzný psal z Lampedusy. Nyní je zadržen policií. Allah mu pomůže najít cestu. Jsou to všichni lidé, kteří vidí Itálii jako Eldorado a jsou lákáni pašeráky, aby zaplatili 5000 libijských dinárů, to je něco přes 900 eur, za přechod a budoucnost, která nakonec bude méně růžová, než doufají. Ve většině případů vysvětluje Marco Martino z SCO, což je akronym Ústřední operační služby státní policie. U těchto skupin existují subjekty, které podvádějí ty, kteří se snaží přijet do Itálie. Nechají si poslat peníze a pak zmizí. Stává se však také, že lze narazit na skutečné obchodníky s lidmi. Samozřejmě probíhají vyšetřování, z nichž nemůžeme nic prozradit, ale pracujeme na těchto případech. Dále vysvětluje, že je často obtížné tyto lidi dohledat, protože servery jsou v zahraničí, v Pákistánu nebo v jiných zemích. Ale věnujeme pozornost těmto stránkám, protože pak v průběhu jakýchkoliv procesů bude tento materiál užitečný. Pokud se zdá, že jména některých migrantů uvedená na těchto příspěvcích odpovídají těm, kteří skutečně přistáli v Itálii, pomůže nám to identifikovat osobu a vyslechnout ji za účelem identifikace pašeráků a obchodníků s lidmi. Státní policie byla vždy zapojena ve vyhledávání zločinců a odhalování trestně stíhaných trestných činů tohoto druhu, jako v případě těch, kteří jsou spojeni s některými nevládními organizacemi. Překvapivé je, kolik pašeráků naprosto nezajímá to, že každý může číst jejich příspěvky.
Často, pokračuje Martino, aby byli kontaktováni, používají Viber nebo Telegram a je pak opravdu těžké vystupovat místo, kde se tito lidé zdržují. Ale to nás nezastaví. Je důležité upozornit na skupiny tohoto typu. A další zpráva bude z Vatikán News. Vatikán protestuje proti zákonu o homotransfobii. Svatý stolec varoval před kontroverzním návrhem zákona o takzvané homotransfobii, o kterém diskutuje italský parlament. Šéf papežské diplomacie, arcibiskup Paul Gallagher, zaslal italskému ministerstvu zahraničí verbální nótu. Podle Vatikánu by přijetí takzvaného zákona ZAN porušilo práva zaručená konkordátní smlouvou. Některé obsahy zahrnuté do návrhu zákona o homotransfobii redukují svobody garantované katolické církvi, zejména v otázkách organizace veřejného kultu, výkonu magisteria a biskupské služby, konstatuje nota Vatikánského státního sekretariátu s odkazem na svobody zakotvené v dohodě revidující konkordát z roku 1984, zejména článek 2, paragrafy 1 a 3. Dokument upozorňuje, že návrh zákona o homotransfobii, takzvaný zákon ZAN, ohrožuje mimo jiné právo katolíků a jejich sdružení a organizací na plnou svobodu shromažďování a projevu myšlení slovem, písemně i dalšími způsoby, jak předvídá zmíněný článek konkordátní smlouvy mezi Vatikánem a italským státem. Nota proto vybízí ke změně formulaci této normy. Italská média věnují pozornost bezprecedentnímu charakteru takového kroku ze strany vatikánské diplomacie. Její význam pro vatikánský rozhlas vysvětlil profesor Cesare Mirabelli, bývalý předseda italského ústavního soudu. Dohoda o revizi konkordátu poskytuje církvi práva, která jsou již zaručena samotnou ústavou. Jedná se pouze o posílení ústavních práv. Týká se zejména svobody vzdělávání, svobody vykonávat učitelský úřad církve a svobodu vyjadřovat své myšlenky slovem, psanou formou a jinými prostředky. Tyto svobody jsou do jisté míry ohroženy návrhem nového zákona. Nejde tedy o zpochybňování ochrany určitých kategorií osob, protože to je politická volba, kterou má stát právo učinit. Nejedná se o zásah do přijetí zákona, ale o upozornění, že některé aspekty zákona by byly škodlivé a v rozporu se závazky, které stát přijal. Jaké aspekty máte na mysli? Zejména záruky, svobody vyjadřování a svědomí, které mohou být spojeny s antropologickým hodnocením určitých aspektů. Zvláště riskantní je, pokud by ustanovení trestních norem mohlo omezit svobodu projevu a myšlení. V tomto ohledu je verbální nota Svatého stolce sdělením, které upozorňuje na riziko poškození některých aspektů svobody, které dohoda o revizi konkordátu zaručuje. Nota tedy nežádá žádná privilegia. Jak dodává profesor Mirabelli, veřejná debata problematičnosti navrhovaného zákona nemlčí a právníci vidí řadu nedostatků. Poukazuje zejména na nutnost předejít riziku spojeným se zavedením trestně právního postihu pro vyjádření nebo chování, která plynou z přesvědčení, nejsou nijak agresivní, násilná ani nepodněcují k nenávisti, ale jiní se na ně mohou odvolávat
ve svém jednání. Dalším kritickým bodem je svoboda školství a svoboda výchovy, dodává. Nota svatého stolce tedy nechce omezovat záruky pro slabé osoby. Lidská důstojnost patří všem bez rozdílu, konstatuje profesor Mirabelli, a vatikánskou notu charakterizuje jako včasné upozornění na riziko. Co se týče vyjádření Vatikánu proti zákonu o homotransfobii, také jsem byla příjemně překvapená a italští katokomunisti a socani se cítí zhrzeni. Pro jednou se tedy Vatikán trefil správně. Jak jsem vás již několikrát informovala, v italské vládě se takzvaná sluníčkářská část politiků snaží prosadit takzvaný Zanův zákon, a to navzdory problémům, jako je ekonomická krize a další věci v souvislosti s dnešními těžkostmi. Proti přijetí tohoto zákona je celá středopravice. Znovu vám připomenu, co je v tomto zákoně obsaženo. Opatření k prevenci a potírání diskriminace a násilí z důvodů založených na pohlaví, druhu pohlaví, sexuální orientaci, genderové identitě a zdravotním postižení. To je název zákona ZAN. V článku 1 textu je uvedeno, že podle pohlaví rozumíme biologické nebo osobní pohlaví. Podle druhu pohlaví rozumíme jakýkoliv vnější projev osoby, který odpovídá nebo je v rozporu se sociálními očekáváními souvisejícími s pohlavím. Pod sexuální orientací rozumíme sexuální nebo emoční přitažlivost k lidem opačného pohlaví, stejného pohlaví nebo obou pohlaví. Pod genderovou identitou rozumíme vnímanou a manifestovanou identifikaci sama sebe ve vztahu k pohlaví, i když to neodpovídá pohlaví nezávisle na absolvování přechodové cesty. Jak tvrdili staří Římané, kteří ustanovili zákon jako takový, nesmíme zákony znásobovat, pokud to není nezbytně nutné. Musíme si tedy položit otázku, zda je skutečně zapotřebí zákona proti homofobii a transfobii. Ve skutečnosti je třeba říci, že v Itálii již existuje rozsáhlá právní ochrana proti všem formám diskriminace a násilí, tak, jak to má být. Italský právní systém nemá žádné nedostatky. Například v hypotéze, že se člověk dopustí jakéhokoliv trestního činu proti jiné osobě pouze proto, že je homosexuál, se již předpokládá zvýšení trestu podle článku 61 odstavce 1 trestního zákoníku, takzvaná přitěžující okolnost z marných důvodů. Dokonce, co se týče pracovní oblasti, jsou již poskytovány preference, tedy duhové kvóty, a stále častěji se v nadnárodních společnostech vyskytují gender equality manager. I z analýzy oficiálních údajů Observatoře pro bezpečnost před diskriminačními akty Ministerstva vnitra, akronym OSCAT, není zřejmá potřeba vytvořit zákon proti údajné homofobii, transfobii. A konečně Itálie je považována za třetí místo mezi zeměmi, které jsou vůči gejům nejpřátelštější, po Francii a Velké Británii. Znovu zde vyvstává otázka, konkrétně zda je skutečně zapotřebí zákon proti homofobii a transfobii. Odpověď je jednoznačně negativní. Alessandro Zan, poslanec demokratické strany, vyzval k vzdělávání dětí k rozmanitosti a k vytvoření těchto projektů ve školách, protože prý by děti měly být vzdělávány ke sdílení, tedy k přijímání od raného věku. Zde bych upozornila tohoto poslance, že pro normální rodiče je naprosto normální vychovávat děti k respektu vůči všem, a o to, co se snaží on a jemu podobní, je scestné a nenormální. Posuďte sami, vždyť dnes ti jemu podobní
kradou dětem i krásné klasické pohádky. No a jak si to dnešní doba žádá, samozřejmě se zde musel vyloupnout nějaký sluníčkově naladěný umělec, takzvaný radikál šik, jako je například rapper Fedez. A zde je nejnovější zpráva. Dnes, 23.6.2021, v 19 hodin se sešel Senát, kde se konala diskuze na toto téma. Itálie je sekulární, bezkonfesijní stát a zákony vždy respektují ústavu a smlouvy. To je odpověď předsedy vlády Maria Draghiho pro církev po diplomatické krizi mezi Itálií a Vatikánem kvůli oficiální nótě proti zanovu návrhu zákona zaslanou státním sekretariátem na italské velvyslanectví s žádostí o změny v textu zákona. Parlament může vždy diskutovat a nejenom to. Náš právní systém obsahuje všechny záruky dodržování mezinárodních závazků, včetně konkordátu. Probíhají preventivní kontroly v parlamentních výborech a následné kontroly u ústavního soudu, upřesnil premiér. Na premiérovu odpověď reagoval předseda justiční komise, senátor Andrea Ostellari z Ligy. Itálie je jistě sekulárním státem, ale sekularismus, jak jste uvedl, je ochranou pluralismu a kulturní rozmanitosti, včetně náboženského cítění. Ať parlament pracuje a ať pracují výbory, které, jak uvedl premiér, mají za úkol provádět preventivní kontroly ústavnosti návrhů zákonů. No a například novinář Paolo Brosio, ten se vyjádřil takto. Souhlasím se stanoviskem Vatikánu. Koncept křesťanské rodiny je se zákonem o homotransfobii ohrožen, protože zavádí rovněž genderovou výchovu ve školách. Další téma, které je z jiného soudku, ale i přesto má vazbu na to, o čem zde mluvíme, je fotbal. Po kontroverzi proti 6 hráčům italského národního týmu, kteří nepoklekli před zápasem Itálie-Gales, se od nynějška zdá, že tým Roberta Manciniho bude před výkopem na příště kompaktní ve svých gestech. Takže jak se zdá, začíná zde páchnout konformismus. To lze pochopit z vysvětlení, které učinil vedoucí komunikace skupiny Paolo Corbi. Jménem celého týmu znovu potvrzujeme, že jsme proti všem formám rasismu, říká Corbi. Účastnit se na protestní formě, ať už je jakkoliv symbolická, neznamená ignorovat boj proti rasismu. Poté dodal, pokud jde o skutečnost, že na začátku zápasu někdo poklekl a ostatní ne, došlo k určitému zmatku. Všichni se soustředili na hru, která byla pro nás rozhodující a tak dále a tak dále. Z toho, co jsme zrekonstruovali, jsme tedy na ten okamžik nebyli úplně připraveni. Pokud se do budoucna naskytnou další příležitosti, tým se bude interně konfrontovat a učiní jednoznačné rozhodnutí, které každý uplatní v praxi. Stručně řečeno, zdá se, že rozhořčení politicky korektní levičáci, vedené Claudiem Marchisiem a následované varováním Enrica Letty mělo efekt, v který doufali pravdoláskaři. Je pravděpodobné, že již v příštím zápase, v sobotu večer proti Rakousku, uvidíme celý tým klečet na podporu hnutí Black Lives Matter. Tímto se s vámi, milí posluchači, loučím a velice vám děkuji za vaši přízeň. Opravdu si toho velmi vážím a těším se na vaše otázky a komentáře. Přeji vám pěkné pokračování dnešního večera. Těším se na slyšenou příště.